Natočím, jak nazouvám. Chtěl jsem říct, co si dám. Zdár. Přátelé, dneska jedem s Tereskou na Panskou skálu na výlet. Sice už je půl pátý, ale to má je stejnak pozdě. Vlastně de facto tohle je poslední jízda, co Tereska jede se mnou vzadu. Protože řidičák udělala, už od 26. je podaný, že cca do týdne max by měl být hotovej. Pak už budeme jezdit rozděleně. My jsme to teda přes Dubou, kterou sice nemám moc rád, ale hlavně Tereska nechce jezdit zase úplně to valit, tak jdeme prostě pohodu kochačku. Nicméně něco jsem chtěl říct, sakra, to jsem zapomněl. Jo, už vím, teď se nám stalo, že před námi jel motorkář na čopru a Tereska na mě klepala, jsem si říkal, tyjo, proč jako na mě klepe, co jako chce, a ona si toho všimla, že nemá helmu, on měl jenom takovou tu látkovou černou čepici, nebo to není čepice, taková ta kožená podložka pod helmu, ale helmu neměl, helmu měl na řidítkách a shodou okolností jsme jeli a před náma byli policajti, samozřejmě zastavili nás. Takže já jsem se poctivě zařadil za něj. Chvilku jsem čekal, až jakoby ten policajt ke mně přijde, ale začali řešit jeho a pak šel ke mně a jediný, co mi řekl, tak řekl, že nás nezastavoval, tak ať my jedem. Takže my jsme z toho vyklouzli v pohodě. Ale sám teda nevím, jak to je s jízdou bez helmy na motorce. No, jestli jako to je na sebrání papíru, nebo to je za nějaký jako větší postih, co se týče bodů. Jako regulérně bez helmy, no, jako je to hezký, teda chápu to, že asi si chtěl schladit hlavu, protože v tomhle teplu se mu nedivím, sice byl plešatý, takže se mu asi moc nepotí, ale nevím, no, já sám nechce se mi teda teď koukat na zajízdy, jak to je se zákonem, kolik boduje a jestli to není náhodou na sebrání toho řidičáku zajízdu bez helmy. Samotného by mě to zajímalo. Jenom taky asi bych chtěl podotknout, když už jsem říkal, že tohle je poslední jízda na Triumfovi s Tereskou, že opravdu, jako jestli si budete kupovat Triumfa, tak počítejte s tím, že tohle není úplně ideální motorka pro dva. Jako z těch tří motorek všech, co jsem měl z toho GS a FZ Česky, se Teresce na tom Triumfovi sedí jako podstatně nejhůř. Jako je fakt, že on má ten Triumf jakoby se řízlou tu prdel, takže tam toho místa moc není. Ale je zase jako co, no, motorka jednomístná. Už jdu. Dneska máš problém. Tak. Jdeme fakt nahoru? Já nevím. Teď právě, že nahoru se půjde dobře. A dolů se nedostaneme. Ne, dolů se skočíme. Se skočím. Jestli z druhé strany budou nějaké eskalátory. Tak počkej ještě, počkej ještě, ať tím vezeš do toho. Tak to já nevěděla, že chodí, tak počkejte. Já slyším. Dobře, já to počkám. Tak drž hodinku takhle. Držím. Ještě 10 minut, to měl správnou kompozici. Dobrý, můžete takhle pokračovat. Nemají tu věž. Tak jí tady nech, pak ji vezmeme po cestě zpátky. No, no, si jiná stranou. Dobře, co teď? Nic, je to úplně vůčem. Ne, jako hezký.
se dospěješ? Ne. Já se dospěji, tak teď tam jsme. Máme tady ze všech nejlepší oblečení. To jo, proto jsme se vzali. Ještě stíhnete nasadit hlavně, až to bude pohledat. Jasný. Ne, tam to plůneš, to jsme nebo tak pojď sem. Kam mám jít sem? Tam nedošel. Pojď, já ti tak dašáneš. Tam uklouzneš tam na tom. Tak mi pomoct. Jdeš. Šup. Tak. Co to bylo za otočku? To bych mohl jít napřed a nemusel by nic. Co? Že bych mohl jít napřed a ty bys mě pak dohnala. Aha. To bych mě dohnala ani kdybych jela pěšky. Tak kdyby si jela pěšky, jo. Naschle. Přátelé, že dneska je opravdu super spolujezdec. Fakt nevím ani, že za mnou sedí. Naklání se tak, jak má. Nechodí do žádného protipohybu, nevysledává dřív. Jak kopírko. Pírko. A koleje, jaj, dobrý. Nazdar. Mám rád děti.